Tak co pak to teroristé zase provádějí? Dámy a pánové, 133 mrtvých po útoku na koncert severně od Moskvy. Dneska se podíváme na to, co se teda vlastně stalo, kdo v tom má prsty, jaké máme zatím informace a kam tohle všechno směřuje? Podíváme se na všechny věci, které se kolem toho dějí. Samozřejmě kolem toho byl obrovský bordel a já to sleduji prakticky od té chvíle, kdy se to dělo. Nějakým způsobem jsem se snažil bojovat s věcmi, jako uvěřit první informaci, kterou slyším. Snažil jsem se filtrovat informace, které zněly jako blbosti, které zněly jako bulvár a které zněly jako něco, na čem zase bulvární propagandisté vydělají spoustu peněz, když to dají do náhledovky. Takže v tomto ohledu jsem se snažil udělat co nejlepší a co nejobjektivnější práci za použití, posouzení nějaké logiky, nějakých znalostí a nějakých vyjádření a názorů odborníků i předchozí zkušeností v rámci Ruska, v rámci terorismu, v rámci Ukrajiny a tak dále. V rámci této chvíle a této vlastně situace téhleté události se snažím být co nejobjektivnější, protože si myslím, že Objektivní realita je to nejlepší, co v tuhle chvíli můžeme zjistit a po čem můžeme pátrat. A v žádném případě neprospěje nikomu, když budeme obvinovat někoho, kdo za to nemůže, nebo krýt někoho, kdo za to může, jenom kvůli tomu, že se nám nelíbí, že za to může a že v tom teoreticky může mít prsty. Protože nakonec bude obětí největší ten, kdo neuvěří tomu, že podporuje teroristy a dál bude podporovat teroristy, nebo kdo bude popírat vinu teroristů. A to je něco, co prostě nechceme a z toho důvodu se snažím být co nejobjektivnější a přinášet vám co nejlepší a co nejpoctivější informace. Myslím, že můžeme začít tím, co se vlastně stalo. Stalo se to, že severně od Moskvy před, koncert, před koncertem byl proveden teroristický útok. Čtyři lidé vyzbrojení zbraněmi AKM, vlečení v taktických vestách a vojenských, řekněme, uniformách, když to zjednoduším, zautočili na neozbrojené civilisty, prostě do nich stříleli, odpálili nálože, zapálili obchodní centrum. Další lidé do toho byli zapojení, například volali falešné hlášení toho, že někde probíhá útok, aby bezpečnostní složky jeli na ta místa, kde se nic neděje a aby jich nebylo dostatek na místě, kde se něco děje, takže ti do toho byly další lidé, tak taktéž zapojení. A důležitý je i ten detail, co se dělo před tím útokem. Protože v posledních dnech a v předchozích týdnech Rusko dostalo ze západu varování, že se něco teoreticky může dít. A tady je první věc, na kterou je potřeba se pozastavit, protože se nad tím pozastavuje hromada lidí. Proč? My víme, že jsme přece v, s Ruskem tak tak nějak ve studené válce. Ukrajina v horké válce, my ve studené a jsme prostě na znesvářených stranách. Proč bychom, jakožto Západ, varovali Rusko, že na ně bude útočit terorismus, že je tam možný terorismus? No tak. V první řadě jde o to, že v Rusku existují západní občané. Západní státy tam mají svoje občany a je dobré varovat své občany, aby třeba nechodili na nějaká místa, kde by mohly být oběti. To je vlastně to prvotní, to je to, co je pro ty státy nejdůležitější ochránit svoje vlastní občany. Ale další věc, která je vlastně důležitá pro ten západ, tak je boj proti terorismu jako takový. Dalo by se říci, že jestli má západ a Rusko něco společného a něco, na čem se shodneme, tak je to, že nesnášíme terorismus. A jestli v něčem ještě jsme schopni s Ruskem spolupracovat, tak v tom, že bojujeme proti terorismu a že se snažíme terorismus vymítit. Například, když se v tuhletu chvíli podíváte na střední východ, kde působí američané, rusové a různé další strany, tak se tam často vytváří takové podivné koalice. Prostě američané a rusové jsou schopni se spojit v nějaké situaci, když potřebují něco vyřešit s nějakými teroristy a pak zase přijdou američané a spojí se s někým, aby vyřešili někoho jiného a ten někdo se spojí s někým dalším, aby vyřešil Rusy a tak dále. Ale vznikají velmi zajímavé koalice v rámci toho středního východu a třeba Sýrie a a Iráku, které by jsme jako neodhadovali. Jo? A celkově se na tom středním východě uplatňuje taktika nepřítel mého nepřítele je můj spojenec i za předpokladu, že se jedná o státy, které v tuhle chvíli na normálních místech v celkové politice úplně nespolupracují. Takže z tohoto důvodu jsme Rusy varovali, aby, mm, abychom ochránili svoje vlastní občany, a protože stále jako nesnášíme teroristy víc, než jak nesnášíme Rusy. Asi takhle bych to řekl a ruský Putinův režim. Putin samozřejmě bohužel reagoval, reagoval hloupě, řekl, že Západ akorát straší, že chce našknout Rusko, že je nebezpečný, že obvinuje muslimskou komunitu, že se snaží manipulovat věci a tak dále, že se snaží budit strach před volbama, všechny tyhle ty věci. No a zkrátka zamenil to ze stolu, nicméně, jak vidíte, tak máme tady i starší zprávy právě z 9.3., že moskevská policie má pohotovost kvůli západnímu varování před teroristickým útokem. Takže přestože oficiálně to bylo tak jakože shrnuto pod koberec, jakože a západ kecá nějaký blbosti, tak neoficiálně moskevská policie dělala nějaký věci a FSB se snažila to obyvatelstvo nějak chránit a určitě dělali některé protiopatření proti teroristickému útoku. Zároveň den nebo dva před tímhle velkým útokem došlo k nějakým dalším menším útokům nebo pokusům, pokusům o útok, které byly zmařeny právě FSBčkem. Tak, Dál, co se stalo, tak právě ten útok byl velmi, velmi drsný. Jako zemřelo 133 lidí, možná více než 133 lidí a jsou stovky raněných. Celkově ten obchodák zachvátil požár a rozhodně to bylo něco strašného a byl to velmi úspěšný teroristický útok, protože se dokonce pachatelům podařilo uniknout. Jo, podařilo se jim uniknout z místa, tedy většině, První zprávy jsme měli o tom, že byl dopadený tenhle ten človíček, k čemuž byl napsán i tenhle komentář, že jako nevypadá jako někdo, kdo by bojoval za islámský stát. Hele, je potřeba říci, co je to islámský stát, a, a taky je dobrý říci, že ne všichni muslimové jsou arabové například, a že spoustu lidí, kteří bojují ve jménu islámského státu, tak ano, nevypadají jako bojovníci islámského státu. Proč vůbec mluvím o islámském státu? Protože sakra, je to terorismus a islámský stát se k tomu přihlásil. K tomu se ještě dostaneme. Takže tohle to byl jeden z prvních dopadených, nebo první dopadený vůbec, a bylo řečeno, hele, ten jako nevypadá jako klasický terorista, kde má turban, kde je koza a tak dále, a tak dále. Hovadina od Jacksona Hinkle, ať je to kurva kdokoliv, je to idiot. Ale... Zbytku se podařilo uniknout a bylo proti ním samozřejmě vyhlášeno pátrání, celý rusko strašná pohotovost a tak dále a tak podobně a byli dopadeni při útěku z místa. Tady už vidíme fotečku z toho samotného dopadení. Oni se pohybovali právě v bílém Renaultu a to auto použili, aby se přesunali a přesouvali se směrem, říká se, že se přesouvali směrem k Ukrajině, no nicméně byli zastaveni, byli zastaveni v Brianské oblasti, v těchto těch místech, kdy samozřejmě to vypadá, že by mohli jet z Moskvy na Ukrajinu. Jak vidíte, tady máte Moskvu a když se pohybujete po této silnici, tak se dostanete do Bryanské oblasti a můžete vyrazit na Ukrajinu a zároveň můžete vyrazit do Běloruska, kamkoliv. Nicméně, e, nicméně, tady je máme. Tady je máme a tohleto je, tohleto je to dopadení. Tohleto jsou záběry z toho dopadení a... Tohle jsou ti lidé, které rusové, řekněme, ulovili a kteří nám teďka k tomu něco málo řeknou. V Zastřelili. Co? Kdo? za Lidé. Uh, za čím? Za dynky? A, Za peníze. Za kolik Za co? Za kde to Za půl koho? Еще не получал, половину получал. Где получал? По карту. На карту переводил? Да. Где оружие брали? Оружие они сам доставили. Кто они? Не знаю, по, по написали без имени, без имени, без ничего. А как тебя нашли? Ты сам их искал или они тебя нашли? Нет, они меня написали. А почему они именно тебе написали? Не знаю, я слушал там уроки. Ну no, как так, тебе вружали, предложили, просто так убивать людей, просто так не предлагают никому убивать людей. Нет, я телеграмми учился. Ну, это, я думаю, вами стачило, а в основном, мы могли слышать, могли вы слышать. Že byl naverbovaný na Telegramu, že mu bylo slíbeno 500 tisíc rublů, zároveň další informace, které je k tomu dobré doplnit, tak údajně jde o Tajika, a byl tedy naverbován někým, o říká, že neví, kdo to byl, a zároveň ten někdo, kdo neví, kdo to byl, ho takhle radikalizoval, takhle jako naverboval k tomu útoku a dokonce mu poskytnul i zbraně. Takže v tomhle ohledu tohle zní jako praktika islámského státu a islámského terorismu, který samozřejmě. Nepoužívá pouze svoje vlastní bojovníky, ale používá i, když to řeknu, externisty. A tohle je jedna z těch klasických praktik islámského státu, že zkrátka naverbujete nějaké magory, nějaké zoufalé lidi, které tam pošlete, a kterým zaplatíte a kteří následně udělají to, co chcete. Takže to je jedna z božností, a jestli k tomu přihodíte nebo nepřihodíte ideologický potek z islámu, to je věc, která je taková, že na té už moc nezáleží. Zároveň objevily se teorie toho, že ve skutečnosti tyhleti dopadení ve skutečnosti nejsou žádní dopadení, že jsou to pouze takzvaní muži s, ko, s, koženou brašnou a že v FSB to všechno nafejkovala. Je tady možnost, že FSB samozřejmě nafejkovala tyhle ty rychlé dopadení z toho důvodu, aby uklidnili veřejnost a aby řekli, hele, už je máme v klídku pohoda, ale zároveň si myslím, že je to strašně riskantní a mohlo by to FSBčku extrémním způsobem bouchnout do ksichtu, protože představte si, že by FSB dopadla údajné teroristy, Oni by to byli ve skutečnosti jenom herci na uklidnění veřejnosti, a najednou, najednou by ti praví teroristé, které FSB ještě nedopadla, jenom hraje divadlo, aby uklidili veřejnost, zautočili někde jinde. No to by bylo absolutní fopáž. jo. Takže osobně si myslím, že tohle jsou skuteční viníci, skutečně je FSB dopadla, skutečně jsou to oni, a skutečně je to zveřejněná věc, která je jakoby pravdivá a pravá. Protože je strašně riskantní v té situaci lhát a říkat nepravdivé informace, protože by vám to mohlo bouch, bouchnout do ksichtu, doslova bouchnout do ksichtu. Možná se ptáte, jak je možné, že se tenhle ten terorista e, nezabil, že nespáchal sebevraždu, ne, nebo že nebyl zabit v přestřelce. No a je dobré říct že ne každý terorista je absolutně fanatický Magor. A tady nám bylo řečeno, že on zabíjel především pro peníze a bylo vidět, že je vyděšený a že úplně jakoby nechce umřít. Jo? A vypadá to, že jeho motivace právě byly především peníze a byl použit nějakou vyšší skupinou, nějakou vyšší organizací, právě třeba islámským státem, aby udělal tu černou práci za ně a následně mu měla být vyplacena odměna. no která často vyplacená ani nebývá, protože při těchto akcích většina těch útočníků zemře, tudíž, uh, tudíž to je docela výhodné takhle slíbit peníze až po práci, nebo půl peněz před a půl peněz po. Že jo. Takže v tomto ohledu já si myslím a myslím si, že je to i logické, že těhleti dopadení Tajici jsou skutečnými pachateli, že to není žádný nic nahranýho, žádná scénka nebo něco takového a že je to opravdu skutečný, protože kdyby to nebylo skutečný, tak je to strašně riskantní. Kromě těchto lidí, oni jsou teda dva natočení, ale jsou tam i jsou teda dohromady čtyři plus nějakých dalších jedenáct, kteří na tom se podíleli, tak Mm, tak tedy byly za, za, zadrženi i ty další, o kterých jsem tady jako mluvil, že jo. Takže tyhle ty plus, plus ty další, kteří se na tom podíleli, ale přímo nestříleli. Teďka si prosím poslechněte, co k tomu řekl Vladimír Putin a tím nechci říkat, že Vladimír Putin říká pravdu, nebo že to, co je řečeno Vladimírem Putinem, je to nejrelevantnější, ale slova Vladimíra Putina budou vladi, vladimírovat, ale budou relevantní hlavně k tomu, o čem budeme mluvit za chvilku. обращаюсь к вам в связи с кровавым варварским террористическим актом, жертвами которого стали десятки мирных, ни в чем не повинных людей, наши соотечественники, в том числе дети, подростки, женщины. Главное сейчас не дать тем, кто стоит за этой кровавой бойней, совершить новые преступления. Что касается расследования этого преступления и результатов оперативно-розыскных действий, то в настоящее время можно сказать следующее. Все четверо непосредственных исполнительных теракт, все те, кто стрелял, убивал людей, найдены и задержаны. Они пытались скрыться и двигались в сторону Украины, где по предварительным данным для них с украинской стороны было подготовлено окно для перехода государственной границы. Всего задержано 11 человек. Уже очевидно, что мы столкнулись не просто с тщательно цинично спланированным терактом, а с подготовленным и организованным массовым убийством мирных, беззащитных людей. Преступники хладнокровно и целенаправленно шли именно убивать, расстреливать в упор наших граждан. Все исполнители, организаторы и заказчики этого преступления понесут справедливое и неизбежное наказание. kým by oni nebyli, kdo by jich направлял. Повторю, my установим i покараем každého, kdo stojí za spěnou teroristů, kdo готовил toto злодеяние, этот удар po России, po našemu narodu. Tak, tohle to bylo docela důležité řečení, protože, jak jste mohli slyšet, tak Putin sice řekl, že byli zadrženi při cestě na Ukrajinu, což může někdo pochopit jako, že obvinil Ukrajinu a zároveň řekl, že v podstatě měli domluvený přechod. Jo, že měli domluvený přechod, bezpečný průchod z Ruska na Ukrajinu. Ale asi jste si všimli toho, že to řekl jen tak jako, že součást informace, že neobvinil Ukrajinu z jakékoliv spoluúčasti, že neřekl kievský režim je teroristický režim nebo něco takového, řekl pouze to, že měli namířeno na Ukrajinu a že tam měli nějaký kontakt, který jim měl pomoci se dostat na Ukrajinu. To není v žádném případě jednoznačné obvinění Ukrajiny z úst Vladimíra Putina. To je pouze takový nástřel toho, že to tak mohlo být. A řekl podle předběžných informací, to je taky důležitý říci. Takže zatím to není tak, že by Rusko na plnou hubu snad obvinovalo Ukrajinu z toho, že Podpořila tenhle teroristický útok. Zároveň, když se podíváme na mapu, tak vidíme, že to místo, kde byly dopadeni, je docela blízko k Ukrajině, zároveň je docela blízko k Bělorusku, takže samozřejmě ten směr si může každý domyslet, jak chce, každý může věřit nebo nevěřit Putinovi. Nicméně, je důležité zmínit, že Putinovi se věřit nedá a zároveň se nedá věřit FSB, to nejsou dobré zdroje informací. Nicméně, ti lidé, ti teroristé byli dopadeni nedaleko ukrajinských hranic nebo nedaleko běloruských hranic a tedy údajně měli v plánu překročit hranice Ukrajiny. A teďka je potřeba se podívat na to, Teď je potřeba podívat se na to, co to vlastně všechno znamená, jestli je to vůbec možný a co by nám to napovídalo, kdyby to bylo možný, nebylo možný a tak dále. Jenom říkám teoretické možnosti, ne, že se to stalo tak nebo tak, jenom říkám jako teoretické možnosti, co by znamenalo co. Ale když se na to podíváme, tak co by museli oni udělat, ti útočníci, aby se dostali na Ukrajinu? Oni by museli reálně projet oblastí, která je, řekněme, blízko válečné zóny a následně překročit hranice dvou států, kteří, který jsou v otevřené válce. Nejsem si úplně jistý, jak moc jednoduché je překročit hranice z Ruska na Ukrajinu nebo z Ukrajiny do Ruska. Asi to nebude úplně ta nejjednodušší věc na světě, ale OK, pojďme říci, že je to možný. Pojďme říci, že ten plán byl dojet autem do nějaké blízké vesnice, tam ho odstavit, a následně přeběhnout hranice někde v lese a dostat se na Ukrajinu, kde už měl na ně čekat nějaký odvoz, nějaký kontakt. To, že Vladimír Putin neobvinil přímo ukrajinské úřady, ale pouze řekl, že na Ukrajině byl někdo, kdo měl umožnit se jim prostě dostat z Ruska na Ukrajinu, tak to je docela důležitý detail, který nám říká, že i kdyby i kdyby to byl ten plán, i kdyby ti teroristi opravdu nějakým způsobem, nějakým zázrakem chtěli překročit tu hranici, tak tam klidně mohli být nějací spolupracovníci, kteří se pohybují na Ukrajině a ne přímo ukrajinské úřady. Kdyby Putin chtěl obvinit ukrajinské úřady, tak obviní ukrajinské úřady. On tímhle pouze řekl, že ti teroristé směřovali na Ukrajinu. Ti teroristé klidně mohli směřovat na Ukrajinu za nějakými svými kumpány, za nějakými svými kontakty a mohli mít v plánu se ztratit, řekněme, v nějakém válečném chaosu v zemi, která v žádném případě nebude s Ruskem spolupracovat. Jo? S Ruskem spolupracovat na doba, dopadení kohokoliv, ani teroristů možná. Jo? Takže v tomto ohledu to mohl být ten plán, ale Putin v žádném případě neřekl, že Ukrajina se na tom plánu podílí. Pouze řekl, že někdo na Ukrajině mohl teoreticky chtít pomoci těmhle těm teroristům dostat se právě na tu Ukrajinu a z toho co řekl to může působit tak, že ten někdo, že ten někdo chtěl dát právě těm teroristům právě řekněme šanci k úniku a ten někdo byl součástí toho plánu útoku, jo? takže ten útok mohl být prostě provedený v Moskvě a následně bylo v plánu dostat se na Ukrajinu, kde už byli nějací další lidi a právě dostat se skrze Ukrajinu pryč, protože Ukrajina je trochu v bordelu, co si budem a protože Ukrajina v žádném případě nespolupracuje s Ruskem a i kdyby nakonec byly tihleti teroristé dopadení na Ukrajině, tak řekněme, že měli daleko větší šanci se nějakým způsobem setkat s OK zacházením právě od Ukrajinců, na který neutočili, než od Rusů, na který útočili. Jo? Takže opakuji, Putin neobvinil Ukrajinu z toho, že byli zapojeni do tohohle teroristického útoku, ani nic takového neřekl, on pouze řekl, že teroristé směřovali na Ukrajinu. Což nevíme. To pouze řekl Putin, nepodložil to žádným důkazem, jenom řekl, že byli zadrženi na silnici, která vede na Ukrajinu, což není důkaz, že jo. Takže, takže, takhle, to jsou slova Vladimíra Putina, nic jiného, nic víc, nic míň, tohle Putin řekl, to z toho vychází. Jo? Takže takhle je dobrý to vnímat. Teďka otázka, docela důležitá otázka, kdo to teda byl? Byl to tedy opravdu ten islámský stát? Protože existují nějaké teorie toho, kdo to mohl být. Dvě teorie jsou dost šílené a jedna teorie je právě ten islámský stát a k tomu se ještě vyjádřím, k tomu vám ještě řeknu nějaké informace, jaká odnož islámského státu, proč by islámský stát útočil na Rusko a tak dále, tak podobně, dostaneme se k tomu. Ale jsou předtím další dvě teorie, které jsou obě dvě takové, které je potřeba, jako řekněme, říci, je potřeba, aby zazněly. Takže, první teorie je, že to je false flag FSB, ruské tajné služby, že si rusové sami zautočili na svoje vlastní lidi, lidi aby tím získali nějakou záminku k mobilizaci, aby to následně mohli použít jako nějaký důvod k útoku, ať už na Ukrajinu, jakože Ukrajina udělala ten teroristický útok, nebo aby to mohli použít jako záminku k utažení šroubů nad muslimskou populací, aby to mohli použít jako záminku například k většímu verbování v muslimské populaci a k menší toleranci muslimské populace. To všechno samozřejmě jsou takové věci, které se nabízejí, kdy můžeme říci si ano, z tohohle důvodu to FSB mohla udělat, ale osobně si myslím a je to názor většiny, že obvinovat FSB z tohohle útoku je úplně stejně debilní, jako obvinovat CIA z útoku na dvojčata například. Jo? protože FSB tím, že by provedla tenhle ten útok, kdyby Rusko provedlo tenhle ten útok proti vlastním občanům, tak tím strašlivým způsobem riskuje, a v podstatě tím moc nezíská, protože co si budeme? Ruský režim jako nepotřebuje úplně záminku k tomu, aby, já nevím, provedli mobilizaci, nepotřebují takovouhle záminku k tomu, aby Ukrajinu z něčeho obvinili a v žádném případě nepotřebují nějakou další záminku k tomu, aby utáhli šrouby nebo něco takového. Ruský režim nepotřebuje záminky. Ten režim už je tak pevný, že nepotřebuje budovat nějaké další záminky a ta propaganda jede tak silně, že nepotřebuje takhle extrémní záminky. Jo? Takže v tomhle ohledu FSB to nebyla, nedává to smysl, nedává to žádnou logiku a FSB by obrovským způsobem riskovala, kdyby to byl útok ruských tajných služeb a neměla by mnoho co získat. Zároveň se lidé hodně odkazují na podobnou situaci, kdy právě byl proveden teroristický útok v roce 2002, který byl právě přišknut Čečencům a mnozí lidé říkají, ne, ne, to nebyli Čečenci, to bylo FSB, ale to je prostě konspirační teorie a s těma já nehodlám se jako zabývat nebo jakým způsobem jim dávat, nějakým způsobem jim dávat Kredit, to v žádném případě. Takže FSB to nebyla. Další teorie je, že to byla SBU, tedy Tajná služba Ukrajiny, že to nebyl žádný islámský stát, že to byla Tajná služba Ukrajiny, anebo že Tajná služba Ukrajina si, si naverbovala islámský stát. Tady je důležitý říci, že podobně jako FSB, tak ani SBU Neměli moc co získat a mohli obrovským způsobem ztratit. SBU a Ukrajina mohla ztratit dokonce ještě mnohem více než, než FSB, než rusové. Protože co si budeme? Jasně, můžete říct si, aha, takže kdyby si Ukrajinci prostě naverbovali islámský stát, tak islámský stát je taktéž nepřítel Ruska, takže by to vlastně bylo takovéto klasické nepřítel mého nepřítele je můj spojenec. Ale tady je potřeba říci, že nejen nepřítel mého nepřítele je můj spojenec, ale i spojenec je spojenec, jo? A je důležité říct, že kdo je nepřítel koho, jo? A islámský stát je sice nepřítel Ruska, ale zároveň Islámský stát je obrovský nepřítel západu. Terorismus je obrovský nepřítel západu. A kdyby tady SBU, tedy prostě. Tajná služba Ukrajiny naverbovala teroristy a použila teroristický útok k útoku na Rusko. No tak kdyby se to provalilo, tak tím samozřejmě se může rozloučit, absolutně rozloučit s jakoukoliv podporou Západu a s jakýmkoliv pochopením. A i lidé, kteří prostě stojí za Ukrajinou, jako je prostě Ondravetchy nebo já, by prostě dali okamžitě ruce pryč od režimu, který používá teroristický organizace. Takže SBU v žádném případě neměla žádný logický, důvod k tomu e, tohle dělat, nebo být na tohle napojená, protože tím opravdu vůbec nic nezískali, jako vůbec nic tím nezískali. Jediné, co by tím získali, by bylo to, že by Rusům dali daleko více nacionalismu a daleko více nenávisti, zároveň je to je to ta ona záminka, že ano, přestože Rusko jako ty záminky nepotřebuje, tak je fajn je využít a je to ta skvělá záminka k tomu udělat tyhle ty věci, takže Dali záminku, dali nacionalismus, dali národní tragédii, nezískali nic. To mi moc nezní jako operace tajné služby, která by dávala smysl a ještě k tomu by si tím, kdyby se to provalilo, odstřihli západní spojence, což je absurdní. To je absurdní, jako naprosto šílený. Hodně lidí, kteří jsou tak trochu konspirační blázni a argumentují tím, že Budanov přece řekl, že budou útočit na Rusko a rozpoutají v Rusku peklo, ano, to samozřejmě řekl, asi tím myslel ty rafinérie, že jo? Jo? No, ty rafinérie, na kterých se poslední týdny útočí ve velkém. Asi tím úplně nemyslel střelbu v koncertní hale. Jo, protože tady máte Ukrajinu, která celý léta útočí na sklady, útočí na velitelství, útočí na kasárny, útočí na palivo, útočí na letiště, zaměřuje se na vojenské cíle, protože to, to je to, co má smysl. A najednou Ukrajina řekne, ale doteď jsme útočili na vojenský a ekonomický cíle, který Rusko skutečně poškozovali. Co kdybychom teďka zautočili na kino. No. Úplně to tam necítím, jako nezlobte se na mě, ale opravdu ani FSB, ani SBU neměla tímhletím útokem, kdyby zatím stáli nebo kdyby si najali islámský stát, aby to udělali, nebo kohokoliv jiného, aby to udělali, tak opravdu neměli co získat a mohli. Jako brutálním způsobem ztratit. A to je pro mě logický důkaz toho, že ani FSB, ani SBU nestojí za teroristickým útokem v Moskvě. A skutečně, skutečně je to akce islámského státu. Islámský stát je dlouhodobý nepřítel Ruské federace. Rusko bojuje s islámským státem v Sýrii, Rusko má problémy s muslimskou menšinou v Rusku, Rusko samozřejmě má vojenskou a politickou kontrolu nad Střední Azí, kde eh, tahle pobočka islámského státu, tedy islámský stát provincie Khorasan, právě operuje. Jo, islámský stát je rozdělený na několik poboček, na několik buněk, které navzájem nejsou propojené a které navzájem nespolupracují, které navzájem jako mají různé cíle. A tohle je právě jedna z těch poboček islámského státu, která je právě že alokovaná na tu střední Asii. Na tu střední Asii, když se na to podíváme, na tu provinci, tak to je právě že region Khorasan, tady tahle ta tady oblast, když se na to podíváte, když vám to zvětším tak to je to ono. Ono to není moc větší, že Ale prostě islámský stát regionu Chorasan, střední Asie, kde zkrátka má Rusko velký vliv a kde si Rusko svým chováním k těmto státům a svým chováním k muslimům v ruské zemi udělalo spoustu nepřátel. Samozřejmě ti nepřátelé jsou i ze Sýrie že jo, a z Afriky a tak podobně, kde proti těmto teroristům Rusko často bojuje a kde jim konkuruje. Takže opravdu islámský stát je, nebo islámisti, ISIS, je organizace nebo partička, často neorganizovaná organizace, která by mohla mít obrovský zájem na tom, skutečně na Rusko zautočit. A... Je důležité říct, že to, že Rusko bojuje s Ukrajinou, islámský stát vůbec nezajímá. No, islámský stát nebude stát v řadě a čekat, až se rozhodne válka s Ukrajinou. Islámský stát ve chvíli, kdy chce udělat svoji islamistickou útočnou operaci, tak ji udělá. Tak ji udělá a budou se být doprsou, že to byli oni. Jako islámský stát se teďka jako ze všech sil snaží říct, to jsme byli my, halo to jsme byli my. A Putin pak jako tak trochu jako mimo děk obviní, že islámističky nebo že ti teroristi jeli na Ukrajinu a ten islámský stát, ne, Ukrajina, ne, to jsme byli my. Takže islámský stát se fakt jako hodně snaží, aby ten kredit připadl islámskému státu, přestože někteří lidé se snaží, aby z toho byl obviněný někdo jiný, Ale jak říkám, Islámský stát měl obrovskou motivaci a obrovský důvod to udělat v rámci svého islámského šílenství. E, prostě teroristické organizace islámského charakteru považují Rusko za obrovského nepřítele a Rusko považuje islamistické organizace za svého obrovského nepřítele. Ta válka mezi terorismem a Ruskem je dlouhodobá a trvalá a je tady mnoho důvodů, proč by to ti teroristi dělali v rámci své ideologie, tudíž, tudíž to je něco, co je zcela logický. A je tady tedy nejlogičtější to, že by to byl ISIS. Protože ISIS je teroristická organizace, která dělá teroristické útoky. Ani SBU, ani FSB nedělají tento typ teroristických útoků, jako že někdo vlítne do kina a postřílí lidi. To je čistokrevná teroristická ISIS praktika. Zároveň ISIS často verbuje tyhle ty exke, externisty, kteří ani nejsou součástí ISIS a pak se jako přihlásí k té prášicičce, jako to jsme byli my, aby se právě ti lidé, kteří jsou přímo součástí toho islámského státu, zbytečně nešpinili ruce. To je další znak. A další věc, kterou je potřeba říci a možná i jednu z těch poslednějších věcí, které je potřeba říci, to, že to byl islámský stát, že to je nejlogičtější a že to dává největší smysl, samozřejmě nezabrání spoustě bláznů říci: Stejně za to může Amerika, stejně za to může CIA, stejně za to může Mossad. A tohoto jim poslouží jako důkaz. ISIS is Obama. He is the founder Clinton. ISIS. Tak. Slyšeli jsme slovo boží, Donald Trump řekl, že Ora, Obama založil ISIS a z toho důvodu se šíří konspirace, že to sice byl ISIS v tom Rusku, ale že za to stejně můžou Američani, protože Obama a Američani založili ISIS a ISIS je pouze pobočka CIA. To je tak frustrující, když někdo využije předvolební kampaň Donalda Trumpa, který obvinuje Obamu ze špatné politiky, v rámci které vznikl ISIS, a řekne, jakoby Donald Trump řekl, že. ISIS je pobočka CIA. To, to, je tak urážlivé, takhle to vůbec používat. A to uráží jakoukoliv inteligentní osobu, když takhle někdo ty slova Donalda Trumpa použije, že to, snad ani, to se snad už ani nedá diagnostikovat. To jako opravdu je naprosto mimo, naprosto šílený a naprosto zvrácený, jakým způsobem někteří lidé dokáží cokoliv, naroubovat na CIA. A já si myslím, že život těchto lidí musí být strašně krásný a strašně jednoduchý, protože když žijete ve světě, kde nemusíte sledovat prostě zprávy ze všech různých zdrojů, kdy se nemusíte prohrabávat bahnem na Twitteru, kdy se nemusíte prohrabávat bahnem v komentářových sekcích a fotečkama, které jsou bůh ví odkud, a prostě jenom stanete a řeknete, Nějakým způsobem to byla CIA, protože Trump říká věci, tak váš život musí být strašně jednoduchý a strašně krásný a jste strašně lidní, jako omlouvám se. Já jsem tady strávil hromadu hodin procházením různých materiálů a prosítáním bordelu, abych sem dal dokupy tohleto video, tohleto sumarizační video o tom, co se vlastně mohlo v tom Rusku stát, co říká Putin, co říkají taždici, kdo koho dopadl. A vy prostě přijdete a řeknete, byla to CIA. A máte vyřešeno a já vám možná i trochu závidím. A kdybych tady udělal video o tom, že to byla CIA, tak má 150 tisíc zhlédnutí a já si jedu na Bali. Ale ne, já jsem idiot, já tady musím říkat pravdu a dělat skutečnou práci. Tak si aspoň prostě kupte moji mikinu, která je prostě věnovaná veteránům, nezapomínáme. A nebo si můžete koupit například polštářek, abyste se prostě hezky vyspali pokud jste vyčerpaní. Takže budu moc rád, když tam vyrazíte Czech Adlman Lucas Iva, nebo mrkněte na můj web, kde narazíte na spoustu umělé inteligence, která vám možná taktéž pomůže s tím rozeznat, co udělala CIA a co je e, vlastně práce někoho jiného. Takže se mějte krásně, doufám, že vám tohoto video udělalo trochu více jasno v tom, co se stalo. Já vím, že asi moc ne, protože to video vlastně taktéž vycházelo z nejasných zdrojů, ale snažil jsem se udělat nejlepší možnou práci, tak budu moc rád, když tu práci nějakým způsobem posoudíte, když napíšete svoje vlastní názory, ale strašně bych vás poprosil, kdyby ty názory dávaly hlavu a patu a pokud se hodláte jako... Pokud hodláte psát ve slovenštině, tak se desetkrát zamyslete nad tím, jestli to chci číst. Jo, protože zatímco Slovák to má gor. Jestli chcete psát konspirační teorie ve slovenštině, tak to radši vůbec nedělejte. <laughs> Smažu vás, protože já to, nehodlám, já to nehodlám už nadále poslouchat. Už to nehodlám poslouchat. Jako, já mám svoji úroveň, já nehodlám poslouchat konspirační teorie ve slovenštině. Prostě ne.